U matrice 4TD, což je voděodolná verze, která je možné provozovat v tom autonomním doku, to znamená v té základní stanici, anebo takhle s ovladačem, tak je trošku pozměněná baterka. Ona se s tím samozřejmě navýšila doba letu, ale ta baterka je trošku jiná. Vypadá nějak takhle, po svém oboru má těsnění s tím, že potom i ten nabíjecí hub je trošku pozměněný. Baterka se do něho zasouvá klasicky z boku, ale ty porty na ty baterie tam jsou jenom 3. Zase z boku je potom konektor pro nabíječku a je tady možnost nabíjení do 100 nebo do 90%. A z druhé strany je klasické USB-C. To znamená, takhle, jak máme ten hub, tak můžeme tu baterku takhle jednoduše zasunout. A pokud bychom měli připojenou, tak nám začne nabíjení. To znamená takhle, jak té matrici 4TD, respektive matrici 4D udělaná nabíječka a baterka.